Tak, takže dobrý den, vítejte na poslední přednášce v cyklu o židovství a Evropě. A vyšlo nám to tak, že to téma jaksi bude temné, protože budeme hovořit o tématu Šoa. Ale zároveň hovořit o židovství a evropské kultuře a nedotknouti se tématu Šoa prostě není možné. A teď jde o to, jakým způsobem se ho dotkneme. Protože jistě by bylo možné, vlastně relativně snadné tady podávat faktografii, vlastně jak se vyvíjel, mluvit o tom, jak se prostě vyvíjely nacistické koncepce, jak to všechno probíhalo, jak se až prostě po technicistní detaily toho, čemu se v nacistickém Německu říkalo tím úžasným kódovým termínem Endlösung der jüdischen Frage, konečné řešení židovské otázky. Jo, jako prostě totalitní režimy vždycky mluví v takových jako oklikách, nenazývají věci pravými jmény. Jo? Sonderbehandlung doslovně je zvláštní zacházení a znamená to hned, jak přijede zabít. Jo, a podobně. Čili Endlösung der jüdischen Frage je, že konečné řešení, to znamená všechny vyvraždíme. A samozřejmě knih, filmů na toto téma, jakoby toho průběhu je množství, což je prostě ne dobré tvrdit o správné. A právě proto já bych vlastně tady se spíš chtěl věnovat jednomu specifickému aspektu toho. A to je, jakým způsobem na to vlastně reaguje, jak to reflektuje Hannah Arendt. To znamená vlastně jedna z nejvýraznějších evropských, amerických a židovských myslitelek, teď tedy myslitelů, jo, bez ohledu na gender, ale jako nejlepších světových mozků prostě 20. století, která se tím tématem samozřejmě zabývá na několik různých způsobů. A nejdřív si nicméně provedeme k tomu ještě jako malou terminologii. Malé vysvětlení terminologie. Já jsem si vlastně zvykl používat slovo Shoah, což je termín, který se používá specificky vlastně pro pokus o vyhlazení Židů. Nacistický. Ale zároveň těch termíny jsou prostě nejméně tři, když teda pomineme to nacistické Endlösung. Ten nejběžnější termín, který se proto používá, je termín holokaust, ale ten je, samozřejmě holokaust meaning, tak se nám tam vyjede, jasně dictionary a vydatné heslo na anglické Wikipedii. Ale tam se zároveň dočtete, že to slovo je do jisté míry problematické. Protože nebo to, co přesně označuje, kdy to slovo je původně vlastně řecké, jo, doslova to znamená prostě celopal. Jo? V češtině máme to krásné staré slovo celopal, což je vlastně termín z řecké, ale i židovské náboženské praxe. To je, když prostě obětujete božstvům nějaké zvíře a fakt ho prostě celé spálíte. Běžně se vlastně spalovali jenom jako symbolicky, jenom prostě kousek, pak to snědli. To je to, co se potom řeší v Novém zákoně, nebo vlastně už v knihách makabejských, jestli prostě můžete, za jakých okolností, nebo nesmíte sníst maso, které bylo obětováno modlám. Čili dal se kousek, reálně se to prostě snědlo, ale byl i specifický způsob, takzvaný holokaust, kdy fakt celé to tele nebo něco se spálilo. A čili to slovo je vlastně řecké. A poprvé bylo použito pro úplně jinou genocidu. A to pro genocidu, jo, genocida je vlastně termín generický, jo, prostě pokuso, prostě jako doslovně zase řecky, prostě genocida, vyvraždění celého národa. A poprvé byl vlastně použit pro masakr Arménů Turky, jo, který proběhl během světové války. A Turecko dodnes říká, ne, to nebyla žádná genocida, to byly nějaké jako collateral damages, jo, jako občas někde někdo jako náhodou se jako připletl, oni asi umřeli stejně jako hladem, jo, to nic, jo, prostě v Turecku nesmíte říct prostě slovo genocida Arménu. Takže tam to vlastně bylo použito poprvé. A potom se to objevuje v amerických židovských novinách ve 40. letech. Spopularizoval to Eli Wiesel, jeden zase jako z nejvýraznějších autorů, kteří píší o holokaustu a zase má na to jaksi obrovský vlivný, zároveň zase
jinými je prostě, jsou jeho prostě východiska zpochybňována. Mimo jiné, ten jezdil v 90. letech hodně do Prahy. Bylo možné ho tady potkat na Fóru 2000. Jo, to byla ta konference, kterou pořádal Václav Havel na Hradě a do dneška se ještě koná, už nemá zdaleka ten význam. A tam Elie Wiesel byl několikrát jedním z hlavních řečníků, jo, jakožto takový prostě jako žijící svědomí lidstva. Takže ten vlastně spopularizoval termín holokaust. A potom, spopularizoval, to je strašné, a potom vlastně byl americký seriál, který se jmenoval Holokaust. Jenomže to se pak vlastně začalo používat v širším smyslu pro, říkám, všechny možné genocidy, jo, čili holokaust Arménů, podobně vlastně to do jisté míry, co proběhlo ve 30. letech na Ukrajině, čili holodomor, také se řeklo do jisté míry vlastně genocida, nebo prostě nese charakter genocidy, čili by se opět mohlo používat slovo holokaust. V širším slova smyslu nacisté se pokoušeli vlastně vyhladit Romy, vyvraždit homosexuály, další nářadě by byly slovanské národy, čili to slovo je potom vlastně širší a pak se i zneužívá, jo, potom, nebo zneužívá, pak se používá velmi široce, kdy se řekne jako jakákoliv atrocita, pardon, mluvím jak barbar, prostě jako nějaký masakr, který se stane, tak se jako hned řekne a to je holokaust. A pak to slovo ovšem jako ztrácí tu původní hrůznou jedinečnost. Jo, to, že nic takového se prostě v dějinách nikdy nestalo. Jo, kdy že jo, prostě sovětské vyvražďování národů má jako jiné metody přejmenším. A takže se, a speciálně potom se používá v protižidovské propagandě, kdy, že jo, oblíbené palestinské, no a Židi na nás páchají neustále holokaust. Naši říká, jděte do prdele. Jo, asi odpověď, jo, že srovnáváte opravdu věci prostě naprosto jako nesrovnatelné. Kdy skutečně si jedna ano, prostě jako atrocity občas nastanou, ale prostě jako není to opravdu pokus o vyvraždění Palestinců. Jo, to je prostě celé naprosto jako naprosto nepřiměřené. No, a tak vlastně vznikl ten pokus vlastně najít jako jiné slovo specificky pro ten pokus o vyvraždění Židů a bylo vlastně nalezeno slovo Shoa, jo, které je vlastně hebrejské a znamená doslovně vlastně zlo nebo zničení. A ještě bylo nalezeno jedno slovo a to je churban. Churban, což je odkaz na zničení chrámu. Jo, víme, že jo, prostě dvě klíčové události ve starověkých židovských dějinách, čili zničení prvního chrámu Babyloniany a potom zničení druhého chrámu Římany. Jo, a následná katastrofa, odvlečení části národa do exilu a podobně. A tohle se potom teda nazývá ten prostě termín churban, který se přenesl i na jaksi holokaust, Shoa za druhé světové války a používá se pro taky, jako říká se, že to je třetí churban. Jo, že to je něco, co odpovídá svým významem nejen či jenom fakticky, ale vlastně symbolicky zničení chrámu je tedy vlastně ty události prostě za druhé světové války. A potom vlastně by to znamenalo, že, nebo znamená to, že se holokaust, Shoa, churban připomíná o svátku Tišé B'Av, což je vlastně svátek, ještě napíšu, abyste to nemuseli hledat, ono to má asi pět různých transkripcí. Jo, vždycky tady vám to řekne prostě, kdy se to odehrává, který rok. A vlastně doslova to znamená 9. Av, 9. den v měsíci Avu a to je vlastně liturgická připomínka zničení chrámu. A v rámci toho obojího chrámu tedy. A v rámci toho se potom někdy jako teda připomíná, říká, a to třetí zničení, ta třetí katastrofa se odehrála za druhé světové války. A zároveň ale v Izraeli potom vzniknul ještě specifický svátek, prostě, že to není svátek, to je prostě jako den připomínky, který se jmenuje Yom HaShoa. A ten, čili prostě den Shoa, den toho zničení,
A to je vlastně mimo jiné ta chvíle, kdy se vlastně v Izraeli zastaví provoz. Úplně prostě se jako všechno zastaví, začnou znít sirény a lidi se jako zastaví na ulicích a stuhnou. Jo, najdete, prostě videa najdete na YouTube, jak prostě jo, připomínka Shoah v Jeruzalémě nebo kdekoliv v Izraeli a tak. A samozřejmě ještě nám Wikipedie správně nabízí Yad Vashem, to znamená ten hlavní centrální památník Shoah, který se nachází v Jeruzalémě. Není to v centru, vlastně musíte tou tramvají úplně nakonečnou, ta jediná jeruzalemská tramvaj, kterou jsme tu minule pouštěli, jak tam zpívali veselé tu Hatikvu, tak jednu stranu dojede do východního Jeruzaléma, kde už jsou Arabové, takže když tam jel, tak mi kolega říkal, prosím mě, a tam si ten klobouk sundej. Jo, když půjdeš na tu východní stranu, tam jako pro jistotu ten svůj černý klobouk si sundej. Jo. A když to jde na druhou stranu, tak dojedete k památníku Yad Vashem. Což znamená zase doslovně ruka a jméno, má to nějaké prostě biblické předtím vysvětlení, proč je to tak, a je to ta idea, že každý z těch zničených má mít památník, jo? Každý má to jméno, jo? Žádné jméno nemá být zapomenuto. Byť reálně samozřejmě mnohá jména prostě jsou nedohledatelná, protože zvlášť na východě, to znamená prostě vpadli do prostě tehdejšího Sovětského svazu, tak se jaksi vraždilo bez Einsatzgruppen, že jo, ty skupiny, vlastně ty nasazené jednotky, jaksi vraždili ne chaoticky, ale prostě nedělali kolem toho žádnou administrativu, tak říkajíc. Jo. Takže tam mnohá jména reálně vlastně známá nejsou. Jo, to je paradoxní prostě výhoda česká, že my ta jména máme zdokumentována. Jo, že když prostě půjdete do Pinkasovy synagogy, tak tam je těch 77 297 men těch zavražděných, celá ta synagoga je prostě popsaná těmi jmény těch obětí. Což ovšem znamená opět, že tady vlastně probíhalo jakoby takzvaně civilizovaně. A teď je otázka, co je horší. A tím se vlastně dostáváme k tomu té ústřednímu tématu přemýšlení Hany Arendtové. Jo? Přesně k tomu jejímu tázání. A co je vlastně horší? Jo? Respektive, a co se mělo dělat a kdo všechno na tom nese zodpovědnost? Neboť jsou různé druhy zodpovědnosti, jak známo. Jo? Hans Jonas, jo, tak její prostě velký kamarád, strašně se potom pohádali, který podobně jako Hannah Arendt vlastně unikl a žil potom a přednášel v Americe a je autorem té slavné knihy Gottesbegriff nach Auschwitz. Pojem Boha po osvětě. Prostě jak se vůbec dá jako myslet Boha po tom, co se stalo. To je další její, opět prostě kolega z Německa, podobně uprchlý, působící v Německu. Jonas má Gottesbegriff nach Auschwitz a Jaspers má otázku viny. Jo, že on prostě přežil, zachránil tu manželku, on sám nebyl žid, ale prostě zachránil židovskou manželku a klade si prostě otázku, jaké jsou různé druhy viny. Mimo jiné, aktuální vsuvka, dnes pohřbívají Josefa Ratzingera. Jsou různé druhy viny. Jsou viny kriminální, jsou viny morální, jo, že někdo nebyl jako přímo prostě ty ministranty neznásilňoval, ale jo, čili otázka trestní odpovědnosti je jistě sporná, ale někdo komu ta akta prostě chodila na stůl a nedělal nic, respektive až jako pozdě, až když jako už to opravdu jako všechno hořilo na všech stranách. Jo, čili to je prostě otázka prostě morální viny. A to jsme, jo, zpátky od Ratzingera, budíš mu země lehká. Jitka dal, jitka daš, méra ba. To byl začátek Kadiše. Zpátky k Arendtové. Protože to jsou přesně témata, která si Hanna Arendtová ve svém díle klade. Jaké jsou různé druhy viny, co se dělat mělo a co máme dělat my teď. Takže pojďme k Arendtce. Arendtová je skutečně jedna z centrálních osobností 20. století,
jejíž dílo se zdaleka netýká jenom židovství. Jo? Potom jako řada jejich knih je o obecně takových otázkách antropologických, ta že, slavná prostě human condition a život ducha a podobně. Ale nás zajímá to, co můžeme, nebo v tuto chvíli se budeme věnovat její židovské trilogii, která nebyla psána jako trilogie. Jo? To nebylo tak míněno, že to budou tři knihy, ale jak tak v životě bývá. Nakonec to tak vyšlo, že prostě jsou to tři knihy. A to je Rachel Varnhagen. Já to rovně ještě napíšu, teda prostě najdeme to tam, ať si to... To je tadyhle ta paní, tak. Rachel Varnhagen von Enze. Řekněte si, co to má společného. Má, nebojte, hned si vysvětlíme. Potom Původ totalitarismu a třetí kniha, ta vlastně jakoby nejvíc kontroverzní, a to je Eichmann v Jeruzalémě. A tahle ta trilogie fakt jako zvláštně vytváří jednu z nejvíc vystihujících, ale zároveň provokujících metod, jak prostě nahlížet moderní židovské dějiny v Evropě. A zároveň to má ještě paradox, že ta kniha o Rachel Varnhagen vznikla nejdřív, ale vyšla až jako druhá. A to proto, že ona ji dokončila na sklonku 30. let a všechny rukopisy se ztratily a pak samozřejmě prostě jako s nasazením života prostě prchala nejdřív z Německa, potom z Evropy. A jediný rukopis se dochoval ten, který včas poslala svému kamarádu Gershomu Scholemovi do Palestíny, protože Gershom Scholem, že jo, velký znalec, nebo vlastně jeden z takových jako, ne, že velký znalec, ale jeden opravdu z těch, kdo vrátili kabalu a uvažování o kabale a různých židovských mystických proudech, vrátili do evropského přemýšlení. Jo, čili naprosto zásadní, naprosto, tak, už se nám dokazuje Gershom Scholem, a ona mu to poslala do Palestíny, protože on ještě ve 20. letech z Německa byl jako radikální sionista, řekl, ne, přece v Německu ve 20. letech, řekněte, jako pohoda, ne, prostě veselo, Berlín, jedem, jo, že na prostě obrovské synagogy, vliv všude, prostě několik židovských ministrů, jako co je, a jo, ale říká, prostě jako odešel. Takže on tam poslala ten rukopis, který on jí pak teda poslal zpátky, takže Rachel vychází potom až z roku 1958. A co to je za osobnost a co to je za knihu? A k tomu ještě jedna věc musí být jako připomenuta, a to je to téma Arendtová a Heidegger. Víme, nevíme? No a copak žákyně? Žákyně zajisté. Aby nicht nur, oni měli svou poměr. Jo, že jo, prostě to bylo jako profesor a jeho žákyně, tehdy studentek bylo, že jo, jako naprosté minimum a že jo, ona byla prostě jako chytrá a tak dále. Takže Heidegger, ač prostě ženatý a s rodinou, tak se šel prostě poměr s mladou Hanou Arendtovou, takže několik let měl takovouhle jako prostě, ne bokovku, ale prostě jako vztah s ní, pak to se prostě ukončili a Heidegger, jak víme, je opět jedna z klíčových osobností evropského myšlení, ale zároveň, jak se ukázalo, teda takhle, dlouho se to vykládalo tak, že on měl takové jako zabloudění, jo, že se, když Hitler přišel k moci, tak říká, tak vlastně proč ne, že stal se tím rektorem ve Freiburgu a proslovil slavnou rektorskou řeč o tom, jak ten nacionální socialismus, jak je to dobrý, jak to jako zachrání tu Evropu před tím bolševismem, před rozkladem ducha. Za rok skončil, rezignoval na ten úřad a říkal si, je takové jako Heideggerovo zabloudění. A Arendtová potom, když se na ním vracela do Německa v 50. letech, tak mu říkala, prosím tě, měl bys to vysvětlit veřejně, jo, mluvit o tom. Jo, opět, pardon, že zase znova se mi ještě vrací ten prostě Josef Ratzinger, taky nemluvit, jo, to je strategie těchto lidí, o tom se nebude mluvit. Jo,
oni jsou ti, kdo smějí vést řeč, ale oni nesmí být tázáni na to, co udělali. Jo? A oni nemají povinnost nic vysvětlovat. A Heidegger nikdy nic nevysvětlil. Jako proč? Co ho k tomu vedlo? No a potom vyšly jeho různé záznamy, ukázalo se, že prostě s nacismem sympatizoval daleko dřív a že byl člen NSDAP prostě až do konce války a že v různé korespondenci se prostě vyjadřoval jako vždycky o kolezích. No a kromě toho je to Žid. A pak jí říkal, no jak bych mohl být antisemita, když prostě jsem miloval tebe. Což je typická figura antisemitů, jo, když se řekne, no já přece nejsem antisemita, já přece mám svého oblíbeného Kóna. Jo? Podobně homofobové, jo? To je úplně prostě stejná logika. Říkají, no ale jako já mám teplýho kadeřníka, ten mi nevadí. Jo, to je jako typický excuse prostě pro to, čímž jako ještě víc potvrzujou, jo, že ta prostě hluboká nenávist, jo, k té, jako k tomu jinému je tam naprosto zásadní. Takže svým způsobem opravdu to byl jako prostě vztah podivný, nicméně z hlediska myšlenkového velmi plodný pro oba, protože pro oba to prostě ta výměna znamenala mnohé. A když čteme první knížky Hannah Arendt, do značné míry v opravdu jako heideggerovské, je tam ten heideggerovský jazyk, to hledání autenticity, jako toho, co člověk skutečně je. A to je právě i případ knížky o té Rachel Varnhagen, což byla, prosím vás, pěkně saloniérka. Někteří z vás chodíte na, nebo nevím, jestli chodíte, ale mohli byste chodit na kurzy Martiny Ondo-Grečenkové, která má tady ty kurzy přede mnou, o osvícenství. Tak kde se mluví o fenoménu salon? Jo? Co to byl salon v osvícenství a v romantice? Jo, to byly ty prostě, to byly, nejen, že to prostě obejvá, kde se někdo schází a pije kafe a dělá klepy, prostě kdo s kým a kdo už bez koho, ale to prostě místo nezávislého intelektuálního života. Intelektuální života mimo univerzitu. Jeden z důvodů, proč jsem taky založil ne salon, ale bytový seminář, je právě pro hlubokou skepsi z formální výuky na univerzitě. A tehdy vlastně, jo, takhle jsou soukromé akademie v renesanci a osvícenství jsou to salony. A typicky je, že salon je prostě ženská věc, že to prostě jsou ty saloniérky, ty dámy, které to vedou, čili musí to být dámy privilegované, které mají peníze, mají čas, mají ten velký obejvák, do kterého se jim prostě jako vejde vůsta lidí. A Rachel Varnhagen, stejně jako několik dalších bohatých nebo relativně bohatých, vlivných, kultivovaných prostě německo-židovských dam, měly prostě ty vůdčí salony, do kterých chodili. A teď si prostě představte seznam německé intelektuální elity kolem roku 1800, prostě všichni. Jo, Schlegel, Schleiermacher, Hegel, Heine v pozdější generaci, prostě všichni. Jo, takový to, kdo nechodí do salonu, Rachel Varnhagen, tak předpokládám, že chodí do salonu k její kamarádce Henriette Hertz, což byla jiná vlivná židovsko-německá dáma, která taky měla salon. A kdo nechodí do žádného salonu, tak to bude asi úplná nula. No. A podobně jako, že v 18. taky prostě platí. A kdo jako není u zednářů, tak je asi úplná nula. No. Takže Rachel se bere jako ta prostě příklad té úspěšné emancipace. Jestli vzpomenete na přednášku o Haskale, když jsem mluvil o židovském osvícenství, o Mosesi Mendelssohnovi, o tom vlastně zrovnoprávnění židů, které jde jakoby z té židovské strany, takové to ano, v moderním státě už prostě můžeme být občany a tedy i ten judaismus a naše zvyky mám vlastně přizpůsobit tomu, co je kolem, tak z té strany toho státu, jo, kdy to Prusko speciálně zrovnoprávňuje židy. Mimo jiné k tomu zrovnoprávní i formálnímu došlo za válek s Napoleonem ve snaze vlastně získat německé židy na stranu Pruska proti Francii. Protože do té doby to bylo tak, že vlastně z Francie jde ta emancipace přece. Jo, čili bylo zájmem vlastně, aby naši židi byli vlastenci. Takže řekl by se zlatá doba emancipace. No jo. Jenomže Arendtka se pustila do papíru Rachel Varnhagen,
že ho teda nenechala jako velké dílo literární po sobě, ale typicky ty ekodokumenty, jo, ty dopisy, deníky, jo, to, co se prostě psalo, řeklo by se dneska sebrané maily. Jo. Pečlivě každý by měl zvažovat, jestli nebo sebrané SMSky, nebo dneska už v, na ještě jiných prostě na messengerech. Pečlivě zvažovat, jestli to člověk chce uchovávat nebo nechce, protože když to uchováte, může se v tom začít po vaší smrti někdo hrabat. Proto já jsem všechny svoje deníky spálil, aby se v nich nikdo nemohl nikdy hrabat. Ale Ráchel to neudělala. A přišla Arendtová ne první, už před ní jako byla zkoumání. No, se zruším to. V podání Hannah Arendt vychází Rachel jakožto vlastně tragická, neúspěšná, nešťastná osoba, která jistě společensky jako úspěšná byla, ale pořád se celý život snažila o tu úplnou emancipaci, aby byla přijata ve společnosti. A pořád měla pocit, že vlastně se jí to nedaří. No, včetně toho, že prostě hledala manžela a stejně jako ty další vlastně židovské dámy hledali pokud možno šlechtice, aby když už jako vstoupí do té jako v úzovkách křesťanské společnosti, aby to bylo ještě s tím šlechticím potvrzené, že jsou fakt jako přijaty do toho veřejného. No a nakonec se vlastně nechala pokřtít. Stejně jako část těch jejich kámošek, jako Mendelssohnova dcera, Brendel, která si vzala katolického, nejdřív protestantského filozofa Schlegla. A když Schlegel konvertoval k kaťákům, tak ještě se nechala znova prostě jako přemazat na katoličku. Arendtová to komentuje strašně sarkasticky, ale ona nepřijala jako křesťanství, ona přijala víru svého manžela. Jo, tam nešlo o ty obsahy, ale prostě o to, že ona, když je s tím významným profesorem Schleglem, tak s ní musí být prostě po této stránce. A konec tedy, Arendtka, podle jejího názoru, se právě na osudu Ráchel ukazuje, že ta emancipace vlastně na počátku nebyla tak úspěšná, jak se zdálo. Jo, že tam vždycky zůstával ten pocit, že prostě Židé jsou páriové. A to jsou dvojice pojmů, které Arendtová používá. Je to potom taky nějaká ještě stať jiná na to téma. A ta se jmenuje pária a parveny. Jo? Tak přesně tady už nám to se nabízí, pária a parveny. Pária vlastně znamená ta confronting Jewish self-hatred. Jo? Pária, někdo si furt připadá jako vyvržený, nepřijatý, stigmatizovaný. A parvenu je slovo, které je z francouzštiny a znamená někdo, kdo jako rychle zažil rychlý společenský vzestup a ti ostatní se na ní stejně dívají skrze prsty. Dobře, je bohatý, je úspěšný, má tituly, to všechno, ale stejně není z nás. Jo? Není z těch starých rodin. Jo, čili pária a parviny jako dva vlastně aspekty židovské zkušenosti. Jo, buď to furt jako vyvrženec, anebo teda úspěšný, ale pořád s tím jako... čili a ona to píše ve 30. letech. To znamená v době, kdy zdánlivě úspěšná emancipace v Německu se začíná hroutit, jo, protože sice Hitler se ujímá moci až 1933, takzvané Macht Ergreifung, převzetí moci, zase v tom jako systému, ale že on byl zvolen ve svobodných volbách a už řadu let předtím tam jakoby to nacistické sílilo, takže ona jako viděl, jako co se děje. Jenom vždycky nevíte, kam to až jako, říkáte, jako jestli ta vlna jako došplíchne až k nám, nebo jestli povodňová vlna opadává. Jo, nikdy to nevíte prostě jo, dopředu. Jo, kdyby to člověk věděl, tak... Takže ona to píše vlastně i trošku jako autoportrét. Trošku jako z pozice přesně židovské intelektuálky, pro níž němčina je tím vlastně jejím kulturním jazykem. A která říká, no vlastně se to nepovedlo. Vlastně se to nepovedlo. Vlastně už na počátku tam byla ta nerovnoprávnost, protože si říkal, ano, chcete vstoupit do jaksi běžné společnosti, ano, musíte být jako my. A že ty Židi říkají, dobře, tak my se přizpůsobíme. Čem se ještě máme přizpůsobit? Jo, čili chceme-li, ta pozice jakoby sionistická v závorce,
říká, no jako zkusili jsme být jako ti ostatní, nešlo to. Jo, musíme být sami sebou, protože nám nedovolili být nikým jiným. Takže to je ta první knížka, kterou, jak říkám, dostala zpátky díky pomoci Geršoma Šolema. Dneska má, kdyby vás to zajímalo, tak ta knížka bohužel není česky. Jo? Ta knížka zatím není česky, ale teď jsem ji četl o Vánocích, strávil jsem Vánoce s Hannah Arendt a budu se pokoušet najít nakladatele a překladatele, myslím, že by to stálo za to i k těm ostatním dílům Arendtových, která většinou česky jsou, že i ta Ráchel vlastně si myslím, že by jako měla být, že by to prostě stálo za to. Takže to je ta první, historicky vyšla jako druhá. Druhá kniha na židovské téma jsou počátky totalitarismu. A to je kniha, kterou ona už píše v Americe, kam teda ještě možná ty reálie připomeneme, že 1933, že byla krátce zatčena, to ji ještě pustili, prchá z Německa, žije ve Francii, přesně tak vypadal, že Francie je prostě safe space. No, nebyla. Jo. Nakonec jako Hitler došel až tam a ona byla internována v táboře Gurs, se které uprchla a podařilo se jí zase díky těm prostě kamarádům dostat papíry na vystěhování do Spojených států. Jo, čili stejně jako Jasper, stejně jako Jonas, stejně jako konec konců Adorno a další, tak ona vlastně přenáší svoji činnost do Spojených států. Mimo jiné říkal jednou kolega Erazim Kohák, velký muž, budíš požehnán, jak se říká, budíš požehnán na paměť spravedlivého, říkal, no, s takovou jako nadsázkou, americké vysoké školství založil Hitler. Protože prostě jako... Jo, všechny židovské intelektuály a všechny levicové intelektuály, kteří se k ním nepřidali a všechny možné prostě zajímavé myslitele prostě vyhnal z Evropy, díky čemuž úroveň amerického vysokého školství šla prostě obrovsky nahoru. Jo, to je zřejmě jako drsná metafora, ale rozumíme tomu. A takže ona tam vlastně začíná působit v tom úplně jiném kontextu. A přináší vlastně politickou teorii. A k tomu si ještě zapotřebí aspoň drobný kontext o vlastně dějinách amerického židovství. Že my jsme tady zmiňovali před nějakou dobou tu píseň Irvinga Berlina Bílé Vánoce a mluvili jsme vlastně o tom, o té jakoby emancipaci, asimilaci židů ve Spojených státech. Ale zároveň, tam se jako musí říct ještě jako k tomu jedna věc, která je prostě v Americe úplně jinak než v Evropě. A to je to, že v Americe židovství od začátku 20. století je obrovsky početné a viditelné. Jo, tam bylo se několik vln přistěhovalectví. Ta úplně první byla vlastně ze španělských kolonií. Když byste hledali starý židovský hřbitov na Manhattanu, jo, jako najdete ho, ale tak jako malý pláce, kde je několik jako památníků, okolo už je Chinatown. Okolo už dnes, jak se posouvají ty komunity, tak tam jsou Číňani dneska. A to byla pozdě malá komunita, která přišla z Jižní Ameriky, když se jako hrozilo, že je prostě dlouhá story. V 19. století jsou to hlavně Židi z Německa a Rakouska, čili víceméně ti jakoby liberální. No. A od počátku 20. století hlavně Židi z Ruska, což souvisí prostě s vlnou pogromů, to znamená, to jsou z velké části Židé ortodoxní. Což znamená, že v Americe máte přítomné a velmi viditelné všechny možné podoby židovství. Jo, že prostě máte synagogu, která je opravdu taková ta prostě ultraortodoxní, chasická. Vidíte, jak prostě v pátek večer tam jdou chlapi v klobouky, štrajmly, jo, úplně ta jako nej, ortodoxní, máte pocit, že jste prostě v Mea Shearim,
v Jeruzalémě a vedle toho najdete synagogy liberální až ultraliberální, kde nejenže jako rabínka dávno, ale vlastně většina písní se zpívá anglicky a často chlapi ani nemají šábez dekli na hlavě a je to opravdu takový jako hodně, hodně prostě free. A když dostanete texty k bohoslužbě, tak ty jsou vlastně napsaný jasně hebrejsky, pak tam máte přepis do latinky, že se počítá s tím, že prostě mnozí, kdo tam přijdou, prostě už to hebrejštinu neumějí číst a ještě potom se jde anglicky. Jo, čili je to jako naprostý spektrum a potom samozřejmě židy sekulární. Potom prostě máte v Americe množství židů, které je naprosto sekulární a do žádné synagogy nechodí. Jo, a máte židy levicové a židy pravicové a prostě všechno možný. K tomu strašně moc doporučuju film Angels in America. Viděl někdo Angels in America? Meryl Streep, Al Pacino. To je původně je to hra Tonyho Kushnera, jednoho zase z prostě jako tak prostě desítek, ne-li stovek amerických židovských autorů. A prvotně je to vlastně o tématu AIDS. Se hrál v 80. letech, jako v té jako prostě nejhorší době. Suvka, kdy Karel Vojtyla jezdil po světě a říkal: "Nepoužívejte kondomy, Bůh nenávidí kondomy." A taková drobná ještě katolická vsuvka. 80. letech. Největší hřích je nasadit si kondom. No, a takže Tony Kushner píše množství prostě hervo a knih o tématu AIDS, ale tahle ta vlastně kombinuje to téma prostě AIDS a téma židů. Jo, téma prostě židovství a všech možných jeho podob. Takže jsou tam prostě židé levicoví, židé pravicoví, židé teplí, židé neteplí a je tam scéna, kdy umírá. Jo, já myslím, že vám pustím tady malou ukázku z toho. To je, zdáni my jsme od Arendtový trošku vzdáleni, ale to je, jo, to je ten kontext, ve kterém prostě ona působí. A takže už to tam svištíme, jasně YouTube, a chceme Angels in America. Angels in America. Ne trailer, ale Kaddish. Angels in America Kaddish. Nepouštěl se vám to už? Ne? A kdyby tak jako, to je tak dobrý, že to fakt jako prostě stojí za to. Jo. Shemay Rabba, Shemay the good show. Umírá Roy Cohn, reálná historická postava, pravičák, jo? Reaganův advokát. Umírá a teď prostě ho pozvali. A teď prostě umírá a umírá na AIDS, ale nechce přiznat, že umírá na AIDS, protože to je vlastně společensky stigmatizované. A teď prostě jeho teda ošetřovatel pozve svého kamaráda a říká, prostě pomodli se za ní Kaddiš, ale to je prostě židovský levičák, který říká, já už Kaddiš neumím. Říká, hele, jako, to se sluší, říká, ty vole, za tuhle svini, za Roye Cohna se mám pomodlit Kaddiš, se zbláznil. Říká, hele, jako, je to svině, jo, prostě byla to svině, ale jako taky to byl člověk, prostě byl to žid, byl tvé víry, pomodli se za ní, když říká, ty vole, jako já už, jako ten, no, prostě zkouší to, na hlavě prostě má ten kapesník, měč, že jo, nemá nic jiného na hlavu. A teď co se stane? Ve jamlech Malchusej, almády v ráchy Rusej, ve jamlech Malchusej. A co se to stalo? Zjeví se duch. A ten duch, to je, prosím vás, to je Ethel Rosenberg. Ethel Rosenberg, čili jiná významná židovská postava z amerických dějin, která byla popravena jako špionka v 50. letech. Protože manželé Rosenbergovi patrně prozradili Sovětům atomovou bombu. Jo, to, že prostě Sověti získali atomovou bombu, oni by stejně by získali o něco později, ale byl prostě velký proces s těmihle těmi, což byli prostě židovští američtí komunisté, s tím, že prostě oni jsou špioni a že to.
A prosím vás, je o tom zase mnoho knih, byly, nebyly, jestli ta Ethel o tom taky reálně věděla nebo nevěděla. No a Roy Cohn je ten, který se chlubí tím, že jí dostal na elektrické křeslo. Říká, jo, ona by byla dostala do životí, ale já jsem každý den volal soudci, aby dostala to elektrické křeslo. Because I hate communists, I hate traitors. Jo, na tohle to. A pro nás tady jeho duch Ethel Rosenberg. A teď ta Ethel Rosenberg, která předtím tam jako za ním přišla a říkala, to už chcípáš, co? To mám ale radost, ty svině. Tolik let jsem čekala, až chcípneš. A jdu na tu. Jsem tý modlitby. A teď se zjeví ten duch a předříkává. Jo, to je prostě modlitba ze zesnulé. Jo, ten nevěřícně kouká, protože ji nevidí samozřejmě, že jo, ten duch se prostě, židovský duch se zjevuje prostě jenom židům. A celé to skončí s tím, celé to končí tím. A teď? Ty sukin syn. Tak ještě to máme prostě ruské dabování. Jo, řeknu, v imru omen, jo, a řekněte amen. A dodá, you son of a bitch. A on po ní zopakuje to, you son of a bitch. Což si myslím, že je jako úžasný vzor pro to, jak nakládat s tím, když zemře nějaká opravdová, ale opravdová svině. Jo, máme se ani pomodlit a dodat, you son of a bitch. Nebo něco příslušného v češtině. A tohle je kontext, jo, to jsou 80. leta, čili prostě to už je mimo Arendtovou, ale tohle je kontext, ve kterém ona píše, kdy prostě speciálně v tom New Yorku je opravdu prostě dneska 2 miliony židů, když prostě celý New York, včetně Brooklynu, prostě všeho. A jsou tam prostě všechny možné podoby toho židovství. A to židovství tam znamená taky jako velkou politickou sílu. A říkám, jak prostě u republikánů, tak u demokratů. A jsou tam ještě jedna věc podstatná. Zatímco do druhé světové války se vlastně o tom, že židé v Americe jsou židé, vlastně tak moc nemluvilo. Jo? Nebylo to tak jako velký téma a spíš bylo to jako Irving Berlinovské, spíš se prostě jako asimilujeme kašlem na to. A teprve po roce 4, vlastně pod vlivem Shoah, pod vlivem těch jako zpráv a taky skrze ty vlny uprchlíků, které přicházely, jednak za války a potom znova prostě další po válce a skrze vznik Izraele, který Amerika podporuje, tak se to židovství stává jako velkým tématem společenským, kulturním, literárním. Teprve tehdy vzniká ta velká židovská literatura psaná anglicky a vlastně mířená do jakoby neutrálního prostoru prostě pro všechny čtenáře. To znamená Isaac Bashevis Singer, Bernard Malamud, Philip Roth, jo, spousta autorů, několik Nobelových cen. Když se tematizuje to, co to znamená prostě být žid v Americe, ne za sebou celou tu samozřejmě tu vzpomínku, ta traumata na ten prostě útěk ještě před válkou, nebo naopak prostě idylu toho štetlu někde v Polsku, v Litvě, idylu je velmi relativní, ale to se jeví jako prostě jako ztracený židovský svět. A jo, to, co to znamená být židem v moderní době, včetně toho, a tady budíš citován Philip Roth, kdy to židovství už se stane něčím, co je vlastně, jak to říct, prostě úplně civilní, úplně normální a je nahlíženo i s velmi negativními aspekty, respektive s běžnými negativními aspekty života jako v každé jiné komunitě a v každé jiné rodině. Čili velké téma, prostě traumata v židovských rodinách, ne traumata kvůli holokaustu, ale traumata, protože matka, traumata, protože otec, traumat, prostě jaksi, je prostě běžná rodinná traumata. A tady jsem si na vás vlastně schystal citát z Philipa Rotha. Schválně jenom čet někdo něco od Philipa Rotha? Asi ne. Nejtypičtěji to byl Portnoyův komplex.
to je vlastně nejslavnější kniha. A nebo ta, která se, že jo, týká, ta, která se týká našich končin, Pražské orgie. Pražské orgie, což je kniha o reálné, že jo, reálné věci, kdy Jiří Mucha měl na Hradě syn Alfonze Muchy, měl ten domek, kde se skutečně prostě konali normálně za komunismu sexuální orgie, na které chodili jak někteří disidenti, tak komunističní prominenti, a zároveň všichni věděli, že tam mají kamery od STB, a zároveň to dělali. A Rot vlastně, který navštívil Československo tehdy a pozvali ho tam, tak prostě popisuje se velmi sarkasticky jako tuhletu zvláštní enklávu, která tady byla prostě na Hradě. Takže, no a knížky Portnoyův komplex, to je prostě rodinná traumata, a já vám přečtu citát. Sestra říká klukovi, který vzdoruje rodině: si žít, kdyby ses narodil za oceánem, byli bychom všichni mrtví. A on říká: o to tady nejde, Hano. Byl bys mrtvej, řekne. O to tady nejde. Mrtvej, zaplinovaný, nebo zastřelený, nebo spálený, nebo umlácený, nebo pohřbený zaživa. A mohl by sebe víc křičet, že jsi lidská bytost a nemáš s tím jejich pitomým údělem trpících nic společného. Ale já přece mluvím o něčem jiným. A maminka a tatínek by taky byli mrtví. A díky nacistům je zřejmě všechno, co maminka říká, náramně chytrý a duchaplný? Díky nacistům máme zřejmě omluvu pro všechno, co se u nás doma děje? Jo, čili tak velmi, že prostě jako drsný text v tomto smyslu, který ukazuje to, jak z toho tématu Šova se může stát jako něco, s čím se pak jako přesně pracuje v rámci rodinných hádek, a co může být omluvou a výmluvou pro úplně všechno. Jo, a že prostě vyrůstat v židovské rodině může být stejně traumatické jako v jakékoliv jiné rodině, když ta rodina je dysfunkční. Jo, prostě úplně normálně. Takže tohle je ten kontext. A v něm ona píše ty svoje dvě knihy týkající tématu. A to je, jak jsem říkal, Původ totalitarismu a Eichmann v Jeruzalémě. Původ totalitarismu vycházel postupně do roku 1951, čili v době těžké studené války, vlastně v době, kdy mimo jiné se odehrál ten proces toho Ethel Rosenberg, a kdy samozřejmě, že prostě v Rusku probíhaly prostě furt procesy, Gulag jel na plné koule a tak dále. A kdy půlka evropských intelektuálů říká: no ale víte, to Rusko a ten Stalin a ta revoluce a možná, že přece, a my jako chceme nějaký socialismus a tak. A ta kniha má, což Arendtová, že jo, není levicová intelektuálka. Jo? Jako má kamarády, ale prostě ona jako ne. Ona sama ne. A ta knížka je velmi překvapivá, nebo dneska už víme, že jo, to je klasika, ale tehdy byla velmi překvapivá. Z řady důvodů. Má tři části. Antisemitismus, imperialismus a totalitarismus. Jako tři aspekty toho. Kdy u totalitarismu je to vlastně o paralel nacismus-komunismus, což opět, dneska bereme, že to je běžná věc. To nebylo běžné. Jo? A dodneška levicoví intelektuálové tohle nechtějí slyšet. Říkají: no to ne, to nemůžete srovnávat. Kurva, sakra, jak to, že to nemůžete srovnávat? Jo? Ona přesně popisuje, jak to vlastně v tom jako vrcholné fázi, to znamená za Hitlera a za Stalina, jak to má stejný princip, jak se to naopak liší od běžných diktatur, třeba že hnusných, jako byl prostě Mussolini, Franco a spol. A to byly běžné diktatury, jo, které nějak si uzrhají, běžně zavírají a vraždí odpůrce, ale jinak vlastně běžné lidi nechávají bejt, pokud jsou hodní a chodí do kostela a zvedá ruku, kde mají zvedat. Kdežto ten totalitarismus prostě chce ovládnout i soukromý život člověka a v principu zatčen může být kdykoliv, kdekoliv, a není žádný důvod. Není zapotřebí žádného důvodu. Teror, který nemá žádnou logiku a funkci, jenom učinit z lidí dokonale podrobenou masu. Čili to je kniha, která se nelíbila levičákům, ale pozor, nelíbila se ani jejímu kdysi milenci a učiteli Heideggerovi. No protože Heidegger přeci říkal, my ten jako nacismus musíme trošku chápat, protože nás chrání před tím komunismem. A pozor, to bylo stanovisko mnoha intelektuálů ve 30. letech. Jasně, Hitler je trošku jako blé,
ale ona nás pomůže chránit před komunismem a ten je horší. Jo, u mnohých to najdete. Takže jo, nepotěšila po této stránce ani jedné, ani druhé. Ale já říkám, ale intelektuál nemá lidi těšit. Intelektuál tu není od toho. Ten nemá říkat jako, ten jako nemá jako několik hladivých slov. Ne, intelektuál je tu od toho, aby prostě říkal, jak jsou věci složitější. A jak běžné pravdy prostě nejsou skutečné pravdy. A jak moc je prostě iluze. O to je intelektuál. Měl by být, respektive. No, a pak je tam ta třetí, respektive první část, a to je o tom antisemitismu. A to je knížka, kterou Arendtová naštvala i část americké židovské veřejnosti, protože říká, pozor, není to tak, že by židovské dějiny byly pouze dějinami utrpení. Jo? Že by židé byli vždycky jenom obětním beránkem. Říká, ne, prostě židé se uměli velmi úspěšně bránit a oni sami měli, jak si najdeme prostě v židovské tradici, velmi drsné prostě výroky a prostě polohy židovské výlučnosti, židovského rasismu, jako je to, no, jako my jsme jako lidi a gojové vlastně jako lidi nejsou. Jo, ten jako pocit jako té vyvolenosti nad těmi prostě obyčejnými, říká, ne, ono jako je to prostě složitější. Pak se vlastně dostává až do toho, dostává právě až zase k tématu té emancipace a té problému té jakoby nadnárodnosti. Připomíná, že prostě Rothschild, čili jeden z těch archetypálních židovských bohatců, když byly prostě války 19. století, tak svoje, ne, když byly války, rozeslal svoje syny do Neapole, Londýna, Paříže, Frankfurtu a Vídni, aby tam založili pobočky, prostě ty slavní Rothschildovské banky a všech těch firem. A pak, když jako přišly ty války, čili prusko-rakouská, prusko-francouzská, no tak jako, ať vyhrála ta, či, nebo prohrála ta, či ona strana, Rothschildové vždycky vydělávali. Jo? Když ne jeden bratr, tak druhý bratr. On říká, a tohle je přesně to, co jako pak prostě budilo tu nenávist. Čili ta kniha je říká velmi neiluzivní, ona nepopírá prostě, že antisemitismus je a že je strašný, ona říká, jenom jako berme to se vší komplexitou. Nepřistupme na to, židi byli vždycky obětní beránci a všichni ostatní je vždycky nenáviděli. Jo? To by bylo příliš jednoduché. Jo? Proto říkám, intelektuál má říkat, jak jsou věci složitější. Od toho by měl tady jako na světě být. A pak mimo ještě všeho jiného, tam má půvabnou úvahu o občasné alianci elity a lůzy, jo, která se vztahuje samozřejmě jak na nacismus, tak na různé jiné jaksi nedemokratické teorie a směry, kdy jistá část elity se obrací na, jak se dneska říká tím slovem, které mnozí zpochybní, dezoláty a říkají, no vy jste ti underprivileged, jo, vy tady trpíte, protože ty vládnoucí elity nyní současné vás nemají rády, ale já jsem jako vy, já se o vás postarám, jo, čili ona vlastně popsala fenomén trumpismu a babišismu a tohle toho všeho, já říkám svým způsobem, jo, část elit dělá tohle, co to je potom ještě její úžasná kniha o revoluci, jo, to už není na židovské téma, velmi doporučuji kniha o revoluci, zvláště těm, kteří, no, komukoliv. A tedy. A třetí a jaksi nejkontroverznější kniha je ten Eichmann v Jeruzalémě. A to se dostáváme do let 60., kdy izraelská tajná služba Mossad v Argentíně unesla a do Izraela dopravila Adolfa Eichmanna, čili jednoho z hlavních organizátorů
toho, jak jsme nazvali, konečného řešení židovské otázky, který tam žil pod falešným jménem. Normálně tam prostě dostal svoji rodinu, tak jako pokojně žil, tak jako prostě spousta lidí pokojně žilo. A mimo jiné dostal ho tam nějaký františkán. Jo, toto, když se mluví o dějinách katolické církve, taky nebudíš zapomínáno, že to, že se tolika prominentním náckům podařilo dostat do Jižní Ameriky, tak bylo také zásluhou, ne také, to bylo zásluhou některých konkrétních katolických prelátů v Římě. Jo, biskup Hudal, budíš opravdu jako temné jméno, které budíš jmenováno, vždycky, když se mluví o tom, jako no, musíme to chápat. Jo. Alois Hudal, takzvaný hnědý biskup. Tvoji. A říkám, to je milosrdenství. Jo, ten vedl německou kolej v Římě a ten zorganizoval tu linku, která ty lidi dostávala do Paraguaje a tam, kde v Paraguaji, že jo, Paraguaj vás nevydá, to je si. No, takže, to byla chvilka nenávisti k nacismu. Ne, já si myslím, že se nemá stydět za nenávist k nacismu a k náckům, jako to je v pořádku. To já si myslím, že je v pořádku. No, takže prostě unesli Eichmanna a zorganizovali vlastně jakoby proces v Jeruzalémě, který měl Eichmanna soudit. A Arendtová říkala, výborně, to chci vidět. A jela tam, jenom schválně pro zajímavost, čet někdo z vás Eichmanna v Jeruzalémě, to taky nejvíc. A vy jste ještě někdo? To bylo, že jo, nebo jakože... Já jsem to nahlídl, ale dočetl jsem to pořádně. Jo, dobře. Dobře. Aspoň tak. A takže prostě byla svědkyní toho, ne svědkyní u soudu, ale prostě pozoroval ten proces a napsala o tom nejdřív sérii článků do časopisu New Yorker a potom z toho vyšla knížka. A nastal kravál. Velký kravál. Protože že o ní se čekala a teď ta že prominentní americká židovská intelektuálka nám jako vylíčí, jak ten Eichmann je teda démon. A ta knížka má podtitul Banalita zla. Banalita zla. Říká, ale on to jako vůbec není žádný jako velký démon, žádný Mephisto. Jo, on je takový jako vlastně nevýrazný úředníček, který se, než nacisti se chopili moci a on se k ním přidal, byl nějaký obchodní cestující, nemoc, úspěšný, takový jako nic, jo, takový prostě jako nic. A dokonce uvažoval, že se dá k zednářům, než šel k nacistům, tak říká, kudy bych se tak jako dostal k nějaké moci? Říká, zednáři, ne, to už není perspektivní, jo, čili, že mu takové úplně jedno vlastně kudy, jenom hlavně se dostat nahoru. A ona analyzuje nejenom jeho život, ale hlavně jeho jazyk. A v tom zase vidíme to heideggerovství pořád v ní. Jo? A když chceme porozumět někomu, analyzujeme jeho jazyk. Jak ten člověk mluví. Říká, a Eichmann mluví ve frázích. Cituji. V Eichmannově podání hrůza často nepůsobí děsivě a může být nejen absurdní, ale až komická. Některé partie této komedie, ty jež zrcadlí Eichmannův heroický, leč neúspěšný zápas s německým jazykem, jsou do angličtiny nepřevoditelné. Omlouval se. Mou jedinou řečí je úřední jazyk, Amtssprache. Eichmann přijal tento způsob vyjadřování za svůj, protože od mládí prostě nebyl s to sestavit jedinou větu, která by nebyla klišé. Čím déle člověk poslouchal, tím se stávalo zřejmější, že jeho neschopnost vyjadřování velmi úzce souvisí s jeho neschopností myslet. Zejména myslet z pozice někoho druhého. Rozhovor s Eichmannem byl nemožný, nikoli protože lhal. Jo, lhal samozřejmě, jo, ale to není jádro věci. Nýbrž proto, že proti slovům, proti přítomnosti druhých a vlastně proti skutečnosti vůbec ho chránil naprosto neproniknutelný krunýř. Jo, ten typ té bytosti, která prostě vykonává rozkaz jako něco, furt jako dělá, co se chce a vlastně si neuvědomuje, co dělá. Jo, čili to je to, čemu Arendtová říká banalita zla. A že když
a že on vlastně jako osobně asi zřejmě skoro nikoho nezabil. Že vlastně seděl v té kanceláři a organizoval prostě ty vlaky a ty jako prostě, aby to fungovalo, a že již jednou si vyskytl jako poblíž nějakého opravdu jako vyhlazovacího zařízení, ne úplně u toho, ale jenom jako tak byl zcela zděšen a honem prchal, protože on to neviděl. Jo, čili on ty věci neviděl, který dělá. Takhle, ta knížka potom samozřejmě byla jako kritizována z různých důvodů. Mimo jiné potom řekli, že ona mu vlastně, že ona jakoby podcenila tu jeho sebeobranu, že byl vlastně mnohem víc aktivnější, než jak se tvářil v procesu. Ale to furt ještě není jako jádro věci. Respektive, tohle je to heideggerovské v ní pořád. Jo? Eichmann, to je to man, to je to neosobní. Totální prostě man. Man je německé slůvko označující to prostě to, ten neosobní podmět. Ale to ještě není to, co nejvíc naštvalo americkou židovskou komunitu. Nejvíc naštvalo, že ona říká, jasně, aktivně to prostě dělali nacisti, ale zároveň se na tom svým způsobem podíleli a svým způsobem jsou za to zodpovědné i židovské elity, protože s tím Eichmannem spolupracovali. Protože mu to pomáhali organizovat. Jo, ty takzvané Judenráty, ty židovské rady, které prostě dělali ty seznamy a vždycky dostali ten příkaz a vy tehdy a tehdy dopravíte prostě vlak, ve kterém bude tolik a tolik lidí, to je v Terezíně, že jo, vždycky prostě potřebujeme od vás, prostě vyjede vlak a vy nám do něj prostě jako nacpěte lidi. Udějte seznam vy. A tedy. Za privilegia, jo? A to je vlastně jádro její polemiky. On říká, oni za to dostávali privilegia, která byla iluzorní. Stejně potom, jako je zabili většinou taky. Jo? Občas to by jako bylo reálné, že prostě takzvaný Kastnerův vlak, případ, kdy maďarský, jeden z těch představitelů té židovské elity, dostal možnost ke konci války vypravit prostě vlak do Švýcarska, kde jich skutečně prostě zachránil jako 1000 lidí, který přežili. Ano, ale ona říká, ale to bylo za to, že jako jinak prostě spolupracoval. A ona říká, kdybychom prostě nespolupracovali, jasně, jako děli by se hrozné věci, ale nešlo by to tak hladce, nebylo by to tak prostě tak ponižující, jo, že tam někde cituje i to Eichmanna samotného, no a lidé prostě se vzorně dostavili na svůj vlastní pohřeb. A tohle to je potom ne, na Hudala už se nebudeme dívat, fuj, to je odporné, na Eichmanna taky ne, dívejme se na Angels in America, a nebo na Rachel Van Hagen tady. A tohle to vlastně vzbudilo obrovskou vlnu nevole vůči ní, kdy, samozřejmě, to víte, když lidé se jim něco nelíbí, co řekne intelektuál, tak často to obrátí proti němu. Říká, neposloucháme to, co nám říká, ale vysvětlíme si, proč to říká, jistě má nějaké osobní důvody. Jo, to je argumentatio ad rem a argumentatio ad personam, nebo ad hominem. No a Arendtová, no to je to, že ona měla ten poměr s tím Heideggerem, takže ona vlastně má pro ty nácky sympatie. Jo, dostávala prostě anonymní dopisy, kde psal, no náci hůre, jo, ty nacistická kurvo. Říká, nedorozumění, jo, se jako pokoušela přijít na kloub tomu, kde jako prostě jako to zlo vzniká a jak to bylo možné. A prosím vás, doporučuji k tomu film, který se nazývá jednoduše prostě Arendt, nebo Hannah Arendt teda, natočila to Margarete von Trotta. A ne, CSFR opravdu nechceme, prosím to ne, chceme tadyhle, tak 2012. Takhle, než by ten film prostě geniální, jo, není to geniální umělecké dílo, Margarete von Trotta je jako dobrá režisérka, ale je to jako ten, já to řeknu, ten feministický aktivismus je tam opřed jako hodně prvoplánový. Jo, čili je to dobré, ale prostě ten hodně to z toho leze, ale prostě jo, čili ona točila trilogii o ženských hrdinkách Rosa Luxemburg, Hildegarde von Bingen
a Hannah Arendt. Pořád je hraje ta sama její oblíbená herečka, Barbara Suková, a v zásadě je to prostě Rosa, nebo Hannah, nebo Hildegarda, prostě jde, mluví, řeší. Chlapi jsou sráči, ona jediná statečná, ona prostě, jo, vždycky a pak na závěr trpí. Takže jako není to špatné, ale jenom nečekejte od toho, jak si úplně velký zážitek. Ale vystihuje do velké míry tu americkou situaci, a to, jak ona opravdu se pokouší tomu porozumět, v zásadě je to film, ve kterém Hannah Arendt prostě chodí a přemýšlí a hulí. Jo, i na tom, vlastně i na tom filmovém, na tom obalu má cigaretu a vidí, tak zase v tomto už je to historické, jo, ta 60. leta a všichni furt kouřili. Jo? Arendtová prostě přednáší, je prostě v učebně a furt prostě zapaluje jednu od jedný. Jo? Její manžel už měl stroke, jak se říká česky, mrtvici, no stejně furt kouří. Jo, to je jako, drobné jako zábavné reálie. A to je jak jako vyjádřit to, že prostě přemýšlí, jak se tomu přijít na kloub. A je šokována tím neporozuměním. Včetně toho, že se od ní odvrátí její blízcí přátelé, mimo jiné ten Hans Jonas. Jo, autor knížky Pojem Boha po osvětě mi. Říká, ne, já prostě toto nechápu. Nebo nechápu. Já chápu, co si tím jako myslela, ale, a dodává jednu jako docela podstatnou věc, i kdyby, ne, říká Jonas, říká Šolem, ale v podobném duchu se nesly ty výtky těch jejich přátel. I kdyby to racionálně byla pravda, zapomněla si na něco jako Herzenstakt, jo, prostě se nějak jako vhodnost na tu emotivitu, na to, že je to prostě 15 let po válce teprve, nebo prostě 16 až 18 let po válce, čili je to všechno velmi ještě živé, jo, ty lidi jsou všichni ještě, ty, co přežili, tak jsou většinou ještě naživu. A prostě dotkla se jako něčeho, co není jenom racionální, ale co prostě zranilo. Jo, když si řekla Židům, vy si za to zčásti můžete sami, protože vaše vlastní elity s ním spolupracovaly. Tak prostě si vlastně fakt jako se dotkla té bolesti strašně jako znova, necitlivě. A ona říká, no jako ano, já jsem prostě racionální, jako prostě já na to citové moc nejsem. Když to velmi zjednodušíme. A k tomu ještě opročuji jednu knížku, která to krásně jako ještě nasvěcuje z jiné strany, a to je Korespondence Hannah Arendt a Gershoma Scholema. Jo, čili toho velkého kabalisty, jak jsme říkali, nebo kabalisty, badatele o kabale. Jestli si nějaké kabalistické rituály občas doma udělal, ale jsou to normálně seriózní vědecké knihy. A ty si píšou prostě mezi Amerikou a Izraelem, a on jí přesně říká tohleto, jednak prostě často je to nepřesné a jednak prostě to není vhodné, taktní, vkusné. A ještě tam jeden moment, kdy on jí prostě píše v jednom dopise, jako copak nemáš žádnou ahavat Izrael, nemáš prostě žádnou lásku k Izraeli, říká, když si přece v mládí taky byla sionistka. A ono to odpovídá v dopise, asi ne, asi nemám žádnou lásku k národu, nemám lásku k žádnému národu jako takovému, mám lásku k konkrétním lidem, mám prostě ráda svého muže, což byl mimo jiné německý komunista, nikoli vžit, jo, takže ještě zajímavý, ještě tohle, jako její manžel byl vlastně goj, chceme-li použít tu terminologii. Mám lásku k svým přátelům, ale nemám lásku k národu. Jo, opět dodává ještě, protože pak se národ stává nějakou modlou. Jo, potom se národ, byť můj národ, ke kterému se hlásí, ale prostě stává nějakým samoúčelem. A cituje tam rozhovor, který měla s Goldou Meirovou, čili Golda Meirová, víme, kdo byla Golda Meirová? Tak, kdo to ví, ať to poví. Premiérka Izraele, že velmi prostě slavná, silná, skvostná dáma, opravdu jedna taková to z těch jako
židovských osobností nového typu, tak říkajíc, a že spolu měli rozhovor, kde ta Golda jí řekla, já už nevěřím v Boha, nebo respektive tento národ věřil v Boha, ale už mě nevěří a věří v ten národ. A ta Arendtová říká, a to je právě ten problém. Problém není, že už nevěříte v Boha, že ona už taky jako není žádná jako zbožná židovka v ortodoxním smyslu. Ale problém je v tom, že se to finále stane z toho národa. V čem se potom lišíte od jakýchkoliv jiných nacionalistů? V čem se lišíte konec konců, když to řekne, jak dovedeme do extrému, od těch nacistů, pro které národ je ta ultimátní hodnota? Jo, čili ona právě v době, kdy že Izrael je na vzestupu, Izrael se buduje, zápasí o svou existenci proti prostě několika invazím arabských států, proti prostě obrovským přesilám. A čekali bychom, že teda ta prostě přední intelektuálka v Americe bude vždycky hajit Izrael. A říká, no ale moje povinnost je říkat, co je v Izraeli špatně. A to není proto, že bych chtěla, aby Izrael nebyl. Ale protože chci, aby byl dobrý. Já. Čili tady se nám ta Arendtka vlastně ještě navazuje na jednu tradici, o které jsme mluvili, a to je ta tradice té židovské kritické sebeanalýzy. Jo, ten Heinrich Heine a ty další prostě jaksi židovští sebekritici a sebeanalytici. A do toho ona skutečně vstupuje v této linii. Což zároveň, ještě bylo ještě komplikovanější, neznamená, že by se o ten Izrael nezasazovala, že by konkrétně pro židovské věci nic nedělala. Že budíš vzpomenuta ještě jedna její role, ne literární, ale vlastně organizační, o které se píše i v té korespondenci s Šolemem. Suvka, čtenářská. Pokud máte pocit, že se necítíte na čtení velkých knih Hanny Arendt, což teda měli byste je číst, jo? Jako je to opravdu jako dobrý a důležitý, ale kdo chce do ní vstoupit tak jako zlehka, tak si přečtěte její korespondenci s Gershomem Scholemem, která vyšla česky v Oikumence, je vlastně celá ta řada Arendtový a tam je právě i jsou ty její dopisy. A mimo jiné i to téma v 50. letech takzvaná, teď jsem zkrátka vypadla, co je, Cultural Jewish Reconstruction, kdy to je vlastně spolek, který vznikl v Americe ještě vlastně na sklonku války a který reaguje, už je konec? Ne, ještě dešám chviličku. Vlastně reaguje jako na to zničnická. Tak a co můžeme dělat teď? A úkolem tohoto spolku Cultural Jewish Reconstruction je zdokumentovat a zachránit a dostat do Izraele, případně do Ameriky, ale hlavně do Izraele, to, co se vlastně zachovalo z židovského kulturního bohatství. Jo, že nacisté vraždili lidi a zároveň ničili knihovny, jo, zabavovali prostě majetek a synagogální zařízení. On říká, ano, a teď jde, ano, lidi nevzkřísíme, kteří jsou mrtví, ale pokud se zachovaly ty knihovny, jo, a ty prostě ty rukopisy, ty archivy a ty památky umělecké, tak toto má být shromážděno a má se to dostat do Izraele. S tou tezí, kterou Klára tady dneska není, že jo, Klára, prostě mnozí židé v Evropě žijící s tím polemizují, ale z hlediska židů amerických 50. let říkají, v Evropě je konec, v Evropě už je konec, jo, v Evropě už jsou jenom mrtví židé. Jo, ty komunity, které tam jako zůstaly, jsou miniaturní a čili zaprvé to, co prostě najít ty věci, to, co nebylo zničeno a v tom ta bizár nacistů, že oni v zvláštní perverzi dělali ty sbírky to. Oni chystali jako muzea, prostě protižidovská muzea, díky čemu se ty věci uchovaly. Že jo? Tady, když jsme byli v muzeu v Adventu, tak tam často je vždycky napsáno, odkud to je. No to je z těch svozů, to je z těch sbírek, z těch lokálních obcí, které to museli odevzdat na cestě. To teda, a opět prostě židovští vlastně badatelé to tam katalogizovali, někteří z nich pak i dokonce přežili. A říká, jo, ty věci se mají prostě nalézt, ale nemají zůstat v těch zemích, kde už nejsou žádné židovské komunity a nejsou žádní čtenáři hebrejské literatury. Ne, to mají do Izraele.
Takže ona jezdí v 50. letech po Německu a zjišťuje, kde se co dochovalo a co se vlastně dá, jako prostě co se s tím dá dělat. A teze, vlastně dějiny židovstva se přesunuly. Už ne Evropa, v Evropě je konec, ale má to jít prostě do Ameriky a do Izraele. Což, jak se ukázalo dneska po těch prostě půlstoletí, dobře, to šlo do Izraele samozřejmě, ale není to pravda v tom smyslu, že ty komunity prostě ožily, jistě daleko jako mnohem méně početné než tehdy, a ty komunity tady prostě dneska zpátky jsou. A tady se vracím ke své návštěvě Berlína prosincové, kde, že jsem zmiňoval, byli prostě v tom velkém berlínském muzeu, kde, nebo mluvil jsem o tom, o té výstavě Konec svědectví, jo nebo ne? Jedno zopakuje v každém případě, tím nic neskazíme. Tam jsou dvě židovská muzea, jedno takové jako, a prostě v jednom z těch muzeí, to je jedno, je teď výstava, která se jmenuje Konec svědectví otazník. A ta je o vlastně dějinách mapování Šoa, psaní o Šoa, reflexí Šoa, dějinách toho svědčení a o tom, co se stane, když ti poslední živí svědkové zemřou. Jo, protože od konce války už je počítat 77 let. 78 už to bude. Jo, čili prostě ti lidé už prostě fyzicky, ti poslední prostě 90 skoro století prostě odcházejí. A co se stane teď, když už nebude, kdo by vlastně o tom osobně vyprávěl. Jo? A do toho jsou vlastně vloženy celé ty dějiny toho mapování. Jak v roce 45 vznikaly ty první knihy. Jak 47 vyšel poprvé deník Anny Frankové. Což je dneska, že jo, knížka, kterou je prostě čtou malý holčičky, je tak prostě schválně deník Anny Frankové, kdo četl? Jo, výborně, jak přece něco. Ne, prosím vás, když jsem řekl, že to čtou malý holčičky, to nebylo tím míněno, že to je špatná kniha, že to čtou i malý holky, takhle jsem to myslel, jo, že prostě to je kniha, která už je vlastně součástí, ne úplně malinký samozřejmě, ale prostě jakoby součástí prostě kánonu Young Adult, nebo ještě dřív prostě. Takže tehdy vychází Anna Franková, vychází Primo Levi, Je-li toto člověk, a pak je vlastně ta velká dějiny toho mlčení o tom. Taková to, jak se o tom vlastně dá mluvit. Pak nastane to, když někteří ti bývalí náckové, ti, co nebyli odsouzeni k smrti, takový jako Speer, Hitlerův architekt a jiní, vydají svoje paměti. Jo, takové to. A teď vám budeme vyprávět, jako co my. Jo, že Speer nebyl součástí přímo vyhlazování, že jo, ten seděl v hlavním stanu a projektoval takzvaně a teda atd. Jo. Jak potom se k tomu přisere spousta skandalistů, jo, který prostě píší v podstatě jako pokleslou literaturu s osvětími, když to řeknu takhle stručně. Jo, když dneska vlezete do knihkupectví, tak tam máte všechno možné, co má prostě na titulku osvětím. Protože se to prodává. Jo, že slovo osvětím dneska znamená ha, jo, taková ta zvláštní, bychom to nazvali, obscenita hrůzy. Jo, že pro některý je vlastně jako přitažlivý znova ty jako nějaké detaily se jako v tom jako nímrat. Rozumíme si, jo? Jedna věc je dosvědčit, zdokumentovat, na čemž naštěstí prostě opravdu jako za ty dekády je mnohé uděláno. A druhá věc je potom jakoby to fruktifikování, jo, ten merch, který se z toho dělá. Jo, kdy jako když nevíte co, tak prostě tak tam přidáte osvětím. A tady budíš jmenován ještě jeden židovský autor, který je opět podobně jako Arendtová velmi kritický. A to je Norman Finkelstein. Nebo Finkelstein teda vlastně. Pardon, já jsem stará škola, ty jména židovský jsou vždycky německy. Autor knížky Průmysl holokaustu, kde tím nemá na mysli to průmyslové vyvražďování, ale to, jak se z toho pro některé stal biznis.
A ta omluva prostě pro všechno a teda. Jo? Čili on je v tomto smyslu, zase pokračovatelem Arendtové v jako této kritice, že holokaust se může stát, nebo stál se mnohokrát jakousi prostě záminkou pro něco, což ale zároveň není důvod pro to, aby se o tom přestalo mluvit. Vzhledem k tomu, že tím, jak už jako ti, že svědkové nejsou, tak vlastně nacismus, jistě ne ten jako úplně hardkorový, ale různé podoby polonacismu, čtvrtnacismu, už jsou zase docela sexy. Jo. A nevím, jestli jsem nevyprávěl, opakuji prostě. A v tom Berlíně jsme se potkali teda s Tobiasem Ginsburgem, já už jsem možná někdy zmiňoval, který prostě, což je prostě německý židovský spisovatel dnešní, a který pronikl mezi nácky, který prostě falešnými identitami několik let prostě obcoval s dnešními nácky a vydal knížku o tom, jako, jak jim to dneska myslí. Jo? Co jsou dneska jejich ideje. Čili finále, tečka. Tady by jistě přednáška mohla pokračovat ještě celý semestr. Já jsem záměrně, říkám někde, jako semestrálka, tak jako končíme tady. Otevřeli jsme, jo, a teď bychom mluvili o současné izraelské literatuře, o dalších proměnách americké židovské literatury, o postsionismu, antisionismu, o tom, proč mnozí Izraelci nenávidí Izrael, nenávidí ho buď to zleva, protože jsou pro Palestince, nebo zprava, protože nevěří na existenci Izraele, dokud nepřišel Mesiáš. A tedy, ještě vám tady doporučím dvě knihy a nechám vás vašemu přemýšlení. Tak, jo, či nemá to žádnou poentu. Já mám to žádnou poentu, ale konec konců, prosím vás, Tóra taky nemá žádnou poentu. A Talmud taky nemá žádnou poentu. Jo, to je prostě work in progress. Jo, máme nějaké texty a pokračujeme dál, přemýšlíme o nich. Jo, přemýšlíme, přidáváme komentáře. A doporučím dvě knihy, které teď před Vánoci vyšly, nebo teď jsem si je koupil, a to je prosím vás Richard Bernstein, nebo to je Richard Bernstein, Proč dnes čít Hannu Arendtovou, knížka, která vydal to Herman a synové, a je to, vám to tady pošlu, která ji aktualizuje vlastně vzhledem k dnešním tématu, mimo jiné téma Hanna Arendt a uprchlíci. Jo, vzhledem jako velkému tématu dnešní doby uprchlíci, v různých podobách, tak jako, jak se k tomu stalo Arendtová. A ta druhá, to je knížka Karla Sidona, emeritního rabína, která se jmenuje Avonam, což doslovně hebrejsky znamená jejich viny. A ještě nová úha prostě ortodoxního rabína o sionismu a jak, prostě, proč to ortodoxie kdysi odmítala a prostě co s tím dál. Tak to vám tady pustím. Prosím, jen zkouškovo pošlete mi esej, pokud možno ne úplně poslední den před koncem zkouškového, aspoň 2-3 dny, aby to bylo před koncem, abych to jako čas přečíst. Myšlení, jo? Myslet, chci, abyste v těch esejích mysleli, neopakujte mi, co jsem říkal na přednášce a nesepisujte mi data. Chci vidět nějakou vaší prostě myšlenku. Ano, ta Arendtová, přesně, poslední věta v tom filmu, říká, proč ten Eichmann byl taková svině? No, protože nemyslel. Tak prosím vás, myslete a mějte se dobře. Ve im ru omen.